Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu budeme pracovat opět na BMW E39 a budeme měnit kompletní lanovody od kapoty a jejich zámky. Takže budeme to bude muset celý rozebrat, vlastně od řidiče dole spáčky, tunelem jak kdyby k motoru, na zámky, čelo trošku povolit a podobně, abychom se k tomu celému dostali. Tak, jako první věc rozpojíme lanovod a rozmontujeme vzduchový filtr s boxem a hadicí. Tak a dostáváme se do interiéru, kde musíme odšroubit celý plast s táhlem lanovodu a s madlem pro otevírání kapoty. To já už mám hotové a tak mi stačí vytáhnout lanovod. Pozor, v tunelu je gumová průchodka, přes kterou to je velice těžce, takže to se to musí vytáhnout z ní. No a dále už jenom stačí protáhnout novej lanovod. Tak, dále odšroubíme zámek kapoty, který drží na svých šroubkách. Tak, a jelikož nám nešel povolit šroubek na povolení vrchního čela, tak budeme muset vylámat plastové šroubky nebo cvočky, které bychom museli odstranit tak jako tak, i kdybychom sundali nárazník.
Tak, při demontáži tady tohohle zámku na straně spolujezdce jsme zjistili, že zámek kapoty se nám nepodaří prostrčit tak, jako u řidičové strany, jelikož jsou tam plasty navíc. Takže budeme muset povolit spolujezdcovo světlo a čelo s chladičem, které následně nazvedneme a zámek kapoty vytáhneme. Tak, máme to hotovo, zámky jsou seštelovaný a je to jak do maminky. Můžeme jet. Tak, já doufám, že tohle video ti pomohlo v návodu, jak vyměnit lanovody a zámky kapoty. Bylo tam trošku více komplikací, než jsme očekávali. Zvládli jsme to, byl tam zarezlej šroubek, abychom udělali to čelo a vyměnili to v pořádku, jak na té druhé straně u spolujezdce. Bohužel, ale poradili jsme si, takže teďka už budete vědět i vy. Tak já vám tímhle s tím děkuju za zhlédnutí tohoto z toho videonávodu a určitě se těšte na další video, třeba nějaký sraz nebo další videonávod. A nezapomeňte mě odebírat, hoď tam like, komentář, sdílej to, sleduj mě na Instagramu, sleduj mě na Facebooku a mějte se pěkně. Čau!